popravdě, úplně nevím, kde začít, protože je toho spoustu. Těch informací je opravdu hodně. Myslím si, že přesně takhle se dělá modernizovaný provedení auta, který na první pohled člověk vidí a říká si, jo, tak trochu jiný nárazník, trochu jiný zadní světla a nic víc. Ale kamarádi, v novém Yarisu GR je toho pod pokličkou tolik k probrání, tolik k vidění a vlastně i ten výsledek je hlavně pocitově diametrálně odlišný natolik, že nám možná nebude stačit ani 20 minut. Takže pokud máte rádi naše videa, takový ty pořádný, nadlouho, kde jsme se nevykašlali na důkladný probrání jízdních vlastností, pohodlně se usaďte, udělejte si kafe, jdeme na to. Já jsem Muldix, vysledujete kanál MM Automotive a tohle je Yaris GR modelový rok 2024. Za náma Yaris GR modelový rok 2022. Auto, u kterého Toyota vlastně zpočátku nepřemýšlela nad tím, že to vůbec bude kdy facelift. Že tu vůbec bude existovat. Z jednoduchého důvodu. Měla to být homologační limitka, omezená dobou produkce, na zhruba 30, možná 40 tisíc automobilů pro svět a nic víc. Jenomže hlad po tomhle autě je tak extrémně veliký a vlastně už v současnosti se stává legendou, právoplatnou, důležitý zmínit. Až se rozhodli, že ne, že ho zmodernizujou, ale že na něm zapracujou extrémním způsobem. A že všechny ty výtky, které směrem k autu od zákazníků, majitelů, novinářů, rallyových jezdců, který s těma autama najíždějí, soutěže a tak dál, že si prostě vezmou k srdci a vyrobějí něco, co nám udělá radost. Takže tři takové základní věci, které máme k probrání hned. Ano, zpětný zrcátko je opravdu vejš, to vnitřní. Palubka už tady nemá displej, který trčí směrem k tomu zpětnému zrcátku, aby mi mezi tím vzorným poli zbývalo pár centimetrů. A sedadlo řidiče, já nevím, jestli to snížili o 3 nebo o 4 centimetry, nechci teď kecat, nebo o 2 možná, ale je to citelná změna k lepšímu. Člověk konečně pocitově nesedí na autě, neškrábe se hlavou o strop. No, jsou to reálně spíš 4 centimetry, protože ve starém autě jsem si připadal jako obrovský člověk. Ale sedí v autě, sedí za volantem, který je přesně tam, kde ho chce. A prostě to celý dává smysl. A když jsem si tohleto auto na Toyotě přebíral, říkám, vy máte jenom automat, jo. Nám půjčujete automat, prostě, co není ono. To už jako nebude to zajímavé svezení s Yarisem GR, jaký znám, jaký můj kameraman Matěj mimochodem jednoho takového uzmul, dokonce se podařilo s bankou vyjednat, že má na takhle krásný drahý auto, teď sedí vedle mě, je tady z toho důvodu, aby mě kontroloval, zda nepovídám kraviny. Tak jsme si říkali, že jako prostě to s tím automatem nebude tak úplně ultra skvělý. No kamarádi, tohle auto je zase jako ne tak úplně schopnostma, ale tím pojetím jízdy o řád nebo o pár procent, o těch pocitově hodně velkých pár procent dál, a to z jednoduchého důvodu. Automat, neautomat, jdeme teď čistě po autě. O 24% víc pevnostního lepidla a materiálu, který to auto stmelujou. O 13% víc bodových svarů. A to je hrozně důležitá věc, protože skelet toho auta, a to člověk prostě cítí v prvních pár vteřinách jízdy, je jako možná to trošku přeženu, ale lehce na cestě za bájným Mitsubishi Lancer Evolution generace 789. Desítku sem tahat nebudem. I když taky není špatná. Ale tohleto auto je prostě taková ta skořápka. Taková ta hrozně pevná skořápka, kdy cítíš to pevně obalený nic, kterým seš schopnej řídit a pohybovat jak loutkou na provázkách. Je to prostě, je to trošku jiný příběh. A za ten pocit hlavně může taky daleko tuší horní uložení, kde konečně při možná až rallyově sportovní jízdě nedochází k deformaci horních pouzder. A tím pádem tohleto auto, jakmile na něj opravdu v zatáčkách tlačím, tak konečně nezaklekává na to vnější přední kolo
extrémním způsobem. Nebortí se to a není to vlastně nedotáčivý po předních kolech ven, ale dokázalo to, co jsme si přáli, aby umělo. Dokázalo, hele, teď zatlačím. Dokázalo prostě neutrálně rotovat. Dokazuje, že jízda i tím vysokým tempem, kde mi to auto už vlastně dřív nedávalo smysl a bylo skvělý v technice, v momentě, kdy ho na rukáv otočíš, jedna, dva, tři, odskládat brzdy, ty jsou neutavitelný, na ty se mimochodem nesahalo, protože málo který, vlastně skoro žádný sériový auto nemá takhle dobrý brzdy, prostě to nejde v podstatě, tady Toyota opravdu nepodcenila absolutně vůbec nic. Tak to bylo to použití Yarisu GR, ale momentálně je to auto, který dokáže rotovat už v nájezdu, dokáže brutálním způsobem rotovat pod plynem na výjezdu a já jsem schopnej s ním takhle krásně, kdykoliv potřebuju, lízat vnitřní okraj silnice, po který jedu a jet absolutně přesně. Jako na možná hezký, nádherný silnici, kde teďka namlouváme, to tolik nevynikne, protože tam i to starý auto bylo docela dobrý, když jsi prostě počkal na to, že už to nezatáčí, lehonce si odlevil nebo si zašláp tu brzdu, ono to zase zatočilo a dobrý. Ale ta pevnost a to tuší uložení neuvěřitelným způsobem vyniká v momentě, kdy jsme byli na Šumavě, točili jsme tam pro autosalon. Děkuju moc, tyhle ty záběry máme k dispozici i pro naše účely. A teď se na ně podívejte. A byla vlastně možnost několik dní před oficiálním startem Central European Rally, která vůbec podruhý historicky je u nás v Německu a v Rakousku. Je to mimochodem jediný šampionát, který se od 73. jede někde jinde než jenom v jediný zemi. Extrémní úspěch pro všechny zúčastněné strany. Tak jsme měli možnost okoštovat pár těch skutečně pravejch jihočeských hodně. Možná mě vypípněte cest jako kráva. Úplně, že by si takhle jel a takhle se budeš škrábat ve vlasech a říkat si, to já nemůžu tomu autu dělat. Ale je to jednou reliový auto s reliovejma kořenama a člověk jakmile se s tímhletím autem, který prostě je celý tuší a tuší podvozek s tuším uložením funguje prostě tak, jak funguje, rozjede na hodně zvláštní tempo, který no v jistých místech prostě se blíží závodním autům, protože jednoduše jede to jako smyslu zbavený, tak jako nepochopí, jakým způsobem si právě ten novej Yaris dokázal oproti starému autu, který v ten inkriminovaný moment, kdy jedeš na 100% ze 100, zachovává tu svoji ikonickou přesnost a tu ředitelnost, kterou já jsem v tom starém autě jednoduše postrádal. Já jako, prosím, neberte mě teďka jako dogma, ale to jsou všechno strašně drobné niance, o kterých se bavíme. Ale je to spíš o tom, že ne schopnost má jako takovej má. On ten grip starý versus nový auto nebude jako o moc odlišný. Ale takovou tu sebedůvěru, ten self-confidence toho, že se do toho auta můžeš opřít a že mu můžeš věřit, je pro mě a vlastně pro většinu magorů, který rádi jezdí tak, jak jezdí, tím stěžejním a tím absolutně nejdůležitějším základním stavebním kamenem, na kterým se celá ta sportovní, možná až závodní jízda dá postavit. A v tom starém autě jsem měl prostě problém, že v oblouku jsem nebyl úplně přesně schopnej číst přilnavost jednotlivých kol a buď to šlo po tom předku a člověk vlastně jenom čeká a je v roli pasažéra, kterou opravdu za volantem absolutně nesnáším. A nebo když už to klouzalo, tak najednou to ta čtyřkolka, kdy mám samozřejmě víc dozadu, aby zábavno, chtěla jakože dohnat a otočila mě moc. A tady, tím, že já jsem celou dobu schopnej mít to auto nahrnutý na těch vnějších kolech a pracovat hlavně s tím zadním a mít váhu vlastně daleko víc vzadu, tak to autíčko mě prostě najednou tolik nekousne a dodává mi jako strašnou jistotu, dodává mi přesně to, co jsem hledal, to, co jsem chtěl, ačkoliv samozřejmě není bez mouchy, není bez jakýhokoliv negativa, tak je to malinko dál. Já tady schválně jenom zatlačím do zatáčky, šup, odbrzdíme si to. Vidíte to? Hned jsem tam dával lehonký kontra. Hned to prostě jde těma všema čtyřma do té zatáčky tak, jak sakra mělo od začátku chodit a tak, jak už konečně chodí. Já v momentě, kdybych Yaris GR kdysi dávno měl, upřímně jsem rád, že jsem si ho nekoupil,
tak mě by nezbylo nic jiného, než řešit Unibaly, řešit tohle, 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 tohle. A jak do toho sahneš? Ten barák plný inženýrů z divize GR, ten opravdu není blbej. Ten ví, proč to udělal takhle, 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 takhle. A je to nějaká skládačka puclí, kterou jsme si rozebírali teďka nedávno u 600 koňový Audiny, která dokonce na etanol má nějakých 770 čílených. A ty pucle se celý prostě rozsypou. Jakmile do jedné věci šáhneš. Tohle zase je spočítaný takhle, tohle, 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 tohle. A reálně prostě dá se to vymyslet, ale je to jako laborování, kdy za prvý ze své pozice nemám absolutně šanci to dát, protože to nemůžeš řešit stylem tady je rozpočet a do něj se musíme vejít. Ne, musí to fungovat tak, rozpočet neřešíme a prostě jdeme potom to vymyslet. To nikdy asi jako nezvládnu, protože se bavíme spolu česky. Musel bych YouTubeově dělat něco jiného možná. Asi nějaký hloupý věci, jakoby anglicky, aby na to koukali úplně všichni z celého světa. Vlastně nemůže to být chytrý a jenom takový, jako, že by si scrollovali, ale to vynecháme. No a v tu chvíli, kdy se ti rozsypou ty pucle, tak se ti vlastně v jistých ohledech to auto jako vyvstane a líp se ti s ním bude jezdit, ale ve zbylých ohledech si vlastně jako na tom hůř. A tohleto auto, Toyota vymyslela jako nový a je kompletně pro mě osobně vyřešený. Pár technických údajů. Jsou tady například i nový ventilový rozvody. Jsou tady jiný materiály použitý pro ventily na vejfukové straně. Máme pro Evropu, děkujeme za to, automaticky součástí balíčku vylepšený chlazení s přidaným chladičem, upraveným sáním vzduchu, ale taky s mezichladičem s vodní sprchou, kterou manuálně ovládáš tady tlačítkem z palubky. To všechno tady rovnou je. Takže to auto je připravené na extrémní zátěž. A jestli někdo z vás pro boha napíše do komentářů, že je to tříválet, tak mu utrhnu hlavu. Protože je to úplně jedno. Je jedno, že je to tříválec. V momentě, kdy ten motor funguje takhle, jako funguje, všichni se tomu smáli, když Yaris GR přišel. 1.6, 261 koní, na půl roku, veď pak to chcípne. Reálně se absolutně neděje, že by ty motory umíraly. Reálně si Toyota tak moc věří, že tenhle motor už nově má 280 koní, má 390 Nm točivého momentu a jednoduše testovali ho tak důkladně, že celou sezonu jel v národním rallyovém šampionátu stejně jako v šampionátu cestovních vozů. Ten motor to prostě dá a zatím si všichni z té divize stojí. Ten motor absolutně není problém. Takže si dovolili znova to šoupnout. Dáme si věci, které mě trošku vaděj, nebo vaděj, jsou prostě jako po svým. Tady vedle mě je člověk, který teďka svýma čtyřma očima má jedny a pak brejle, kouká na tu palubku a takhle mu svítěj srdíčka pod těma brejlema, že se mu to strašně líbí. A já už jsem seděl taky někdy v kamionu a vím, že ta palubka je vlastně hrozně podobná. Nevím, jestli v Yarisu, který je prostě malej, váží něco reálně okolo 1300 kg, chci mít palubku z kamionu. Ano, vím, že to trošku líp funguje, vím, že je to hozený trošku na řidiče, máš to všechno víc v dosahu a tak dál. Byla potřeba jí vymyslet, aby tady netrčel ten idiotský tablet z palubky, ale je to prostě jako hodně divný. Navíc před spolujezdcem je to nadále kulatý, tam se ten tvar sice taky měnil, ale je trošku podobný tomu, co bylo. No pere se to v tom autě šíleným způsobem. Komu z vás se to líbí? Za mě nemáte oči, sorry, ale je to možný. Samozřejmě lidi mají různý chutě. Nebudu se s váma prát, lhát. Je to každýho gusto. Další věc, na tom už se určitě shodneme, schopnosti podvozku tohohletoho auta, už jsme o nich mluvili, vidíte to na záběrech, je to divný auto, reálně je to fakt divný auto, jsou dál než schopnosti těchto docela pohodlných, příjemných sedadel, které už jsou konečně tam, kde mají být, a ne nahoře, někde na střeše. Na druhou stranu, jakmile člověk prostě jede nějak normálně, tak to stačí.
jakmile nejede normálně a jede závodní, polozávodní tempo, polozávodním autem v podstatě na cedulích, tak ta měkká bočnice, která do té doby byla pohodlná a nikoho neškrtila, netlačila, uhne a vaše tělo uhne úplně stejně. Takže kdokoliv bude chtít s tím autem jezdit absolutní homokládu šílenou, úplně katastrofickou, nevyhne se výměně sedadel. A poslední věc, a tu si neodpustím, a je to jako škoda, naprosto chápu, proč se to děje, ale to není spotřeba paliva, která se v tomhle případě rovná ekvivalentu zhruba 35 litrů na 100 km, pokud seš naprosto vyjeb***** idiot, ale je to velikost nádrže, protože v momentě, kdy se ti rozsvítí rezerva při nějakých 38 km dojezdu, většinou se mi to takhle děje, je to teďka pátá nádrž za 3 dny, co to auto vůbec mám, tak dotankuješ kolik do plna, do cvaknutí? Ano, těch tvejch 35 litrů, který jsi spotřeboval na posledních zhruba 100 kilometrech. Suma sumárum, vlastně taková reminiscence závodního vozu, že ano? Který taky vůbec nikam nedojede. To je hrozná škoda, prostě ta nádrž je fakt malá a to auto, no reálně prostě vybíráš silnice, kde můžeš sypat, kde seš sám, nikoho neohrožuješ, nejsi v provozu, nikdo o tobě neví, prosím, fakt to nedělejte nikde jinde, jinak prostě jsme za idioty, pořád všude dokola, nesnáším to, máme rádi auta, neohrožovat lidi. No tak ty silnice musíš vybírat podle toho, kde jsou benzínky. A samozřejmě nebudeš sem tankovat 95, i když teda víčko nádrže se tváří, že by to asi šlo, budeš sem tankovat kilínko, abys motoru dělal dobře, že jo. No. Nový auto je, a to už jsme si řekli, za mě nejdál tím podvozkem. Samotná úroveň schopností prostě není o desítky procent někde jinde. To vůbec není pravda. Je o kousíček rychlejší, lepší, schopnější. Ale je absolutně nejdál tím pocitem, který ti dává. Je to ne jako v Evu, je to ne jako ve starým Subaru Type R něco a tak dál, blá. Tím myslím pořád Subaru, ne žádnou Hondu, tu sem prosím netahejme. Ale je to na té dobré cestě k těm věcem. A je to už dostatečný k tomu, aby si i v těch nejhorších podmínkách měl sebedůvěru, že teda do toho jdeš, že řídíš naplno a že to auto to zvládá. A teďka se ještě vrhnem na chviličku k té převodovce, ke který mám možná lehonký výhrady ze své strany. Pokud si to tak hledám do režimu normál, hned se mi tady objeví eko. Reálně, já vím, je to japonský, jo, hrajeme si různý loga, blázing, tady digitální hodiny tu nejsou, jsou tady na tom, divím se, že nejsou tady. Ale já nepotřebuji v Yarisu GR vidět eko. Já vím, že ten motor se přepne do mapy, kdy prostě se snaží nežrát a potom to baští zhruba 8-9, což se mi samozřejmě nepovedlo, protože asi chápete, že nejsme úplně inteligentní. Ale no to je jedno, prostě se to přepne do eka a v tu chvíli, kdy já jezdím a jezdím normálně a jedu, tak já prostě úplně nemusím reakci toho měniče, kdy prostě cítím, jak kdybych na někoho mluvil přes sádrokartonovou zeď, jo? Prostě to tam, ten můj input, ty slova, v tomhle případě, když na někoho budu mluvit jinýma slovama, pokyn pravou nohou, nedopadají úplně přesně tak, jak ostře si představuju a tak, jak bych chtěl. Když jsem se s tím rozjel z toho, ty říkám, jo, půjčili nám automat a bude to sakra ještě horší, než jsem čekal. Bude to prostě peklo. Bude to auto, který je pro influencery, pro nová doba prostě. Hele, já mám GR-ko, historička, nesmysly, prostě lajky, 10 000 všeho dosahů a nesmyslů. Ale reálně prostě florneš a nemusíš nic ani řídit, že jo. Myslel jsem si, že to takový auto bude. Ale všechno jinak. Jakmile dáš manuální režim, jakmile do toho jdeš trošku jinak, trošku ostřejš, ta převodovka najednou absolutně vystane. Ona nemá vůbec žádný problém podřadit tak moc, že se ti celý otáčkoměr rozbliká do červena. Ještě schválně zkusíme, kolik to je. Na dvojku, červený pole, počkej, já ti dám ještě do sportu, abys mi nepřeřadil, kamaráde, to samozřejmě ona nedělá, když máš vyházíno. Na dvojku, nahoře, konec.
je nějakých 94 za hodinu. Dám tam 3, dám 90, podřadím 93 a už mi tam zase zpátky skočila dvojka. Přestože 94 je omezovač. Ta převodovka nemá žádný problém s tebou při té v podstatě najížděcí rallyové jízdě spolupracovat tak nejlíp, jak dokáže. A jako to auto najednou díky ní je ještě o ten jeden řád rychlejší. A není absolutně žádný problém s ní jako pracovat na samotném limitu schopností fungování celého tohohle toho fantasticky jezdícího auta. Já to mám normálně rád. Jasně, není to jako továrna na přetáčivost. Není to, ani jako nemá být. Není to zadokolkový M-ko, který musíš zastavit asi tak na polovinu rychlosti, kdyby mělo stejně velký gumy, protože samozřejmě váží o 500 kg víc, aby odbočilo. Reálně tím, že je nagripovaný na těch gumách, tak dokud je sucho, odbočí třeba v rychlosti podobný. Ale tohle auto nemá být jenom o tom, že to prostě tam letí špantem do té zatáčky a zádama, po kufru a tak dále. Možná na sněhu taková legrace bude. Ale tohle auto má být o tom, že se ho kdykoliv domáčkneš a jsi prostě rychlej a honíš ty desetinky, honíš ten metr a soustředíš se. A prostě z toho, tohodle toho pohledu mi nový GR-ko, a to chci hrozně moc poděkovat do Toyoty, dělá obrovskou radost, protože ho vnímám jako no, mají hotovej tréninkový nástroj. Já takhle, jak to je, bych normálně s tím byl fakt v pohodě. A to u, troufnu si říct, našeho Yarisu, který prostě používáme díky tomu, že úvěr byl levnej, veďte. Tak jsem nikdy neměl. Mně se občas stávalo, já to auto mám, používám ho jako takovej autobus domů, když mi zrovna nic nezbylo, nebo když se to prostě nepovedlo. A ta jízda tím autem je bez jakýhokoliv náznaku byť jenom sebe menší emoce. Jedu takhle po dálnici 125, říkám si, ty vole, v tom je rachot, to je rozumíš, ať už jsem doma, jedu. No. Tím, že se snižovala sedačka, protože v tom fakt nešlo na snaží velikostí sedět, mimochodem mám nějakých 187, teď blbý boty, takže dejme tomu 190, na platformě, že na podpatkách, klasický dement, tak se musela opravdu snížit, protože v tom fakt nešlo jezdit. Ale stejně v tom autě člověk jede a říká si, já už si bej doma. Má to moc tuhý řízení, vlastně, ve kterém nic necítím. Tady tak úplně tuhý není, je taky tuhý. Ano, taky tu není nic cítit, ale to pevné uložení podvozku ti dodá ten cit, jaký jsi potřeboval. A tam jedeš, zatlačíš, oh, je to rychlý, no. Jsem tady. A už fakt opravdu, tady jsem zase proletěl tu zatáčku, no ale já nevím, jestli mě to baví. Takhle prostě odbočíš, šup, hotovo, pic, jseš doma. Takhle s tím jezdím. Čestný skautský, Matěj to má v podstatě stejně a jako podmínky zimní, aby byly radovánky, aby to bylo všechno skvělý, tak musí být jako jedna a musí napadnout takovej ten jemňonký prašánek na dobrý podklad. Nesmí to být uklouzaný, jinak ta čtyřkolka opět dělá takový prazvláštní věci. A je to prostě jako hrozně specifický auto, který je extrémně rychlý. Nebudem si vůbec lhát, ale asi jako pravidelný divák autosalonu, to nevím, ale v kanálu MM Automotive moc dobře víš, že rychlost nerovná se zábava. Rychlost rovná se přijedu dřív. Rychlost rovná se šílenství. Dneska už všechno jede strašně rychle. Ale zábava. Zábava je ta ostrost, ty niance, ta drobná prostě odlišnost od běžných klasických sypacích věcí, které tak úplně prostě jako dneska už nejsou záživný. A ta záživnost se z dnešních aut prostě hrozně vytratila. Nechápu, jak to ta jako zvládla udělat. Hele, zase do jedna, jo. Hned plyn a hned jsme pryč, ani se nezastaví kola. Jasně, tím, že je to automat, musíš na ten plyn šlápnout trošku dřív, aby tam všechny ty informace doputovaly, že opravdu teda chceš jet, ale rychlosti toho auta, hele, šup, utahneš, hned neutrální. Boží. Rychlosti toho auta na takovýhle krásný autosalonem zavřený cestě. Ty vole, to fakt jako normálně je dost už prostě. To je prostě šílený. Je to masakr, no.
jak to odbočí krásně přes to všechny čtyři kola. Tohle přesně starý nedělal, novej to dělá a proto za nás message, už jsem to asi řekl, je taková, že děkujeme. Děkujeme, nechápu, že v dnešní době je automobilka, která prostě takovýmhle způsobem naslouchá zpětní vazbě a je schopná vyrobit o řád a pocitově o tři řády zajímavější auto. Ano, já vím, že stojí 1 440 000 něco hroznýho, ale jako bavili jsme se o těch puclích spolu, ne? Sáhneš do toho. A mimochodem moc dobře vím, odkud vítr vané, máme takových kamarádů dost, který mají Yaris tady, ruka, všechno možný jinak. A seš v tom za jedna. Rovnou, jakmile chceš, aby to aspoň trochu fungovalo a stejně narazíš na další tunu problémů, který ta automobilka vyřešila, protože udělala celistvý auto a ty si do něj hrábnul. Takže i z tohohle pohledu, jo, je to hrozný ta palubka, tady výplně dveří jau, ale o tom to není. O tom to vůbec není, je to o těch brzdách, o těch schopnostech, o té neutralitě. Myslím, že jsem byl docela dlouhej, ale že to bylo celkem k věci dneska. Asi jste poznali, auto jako je tohle, je skutečně naše krevní skupina. Auto jako je tohle, dneska na trhu nových vozů, nemá ekvivalent. A z toho je mi trošku smutno, protože ostatní by se krucinál mohli zpamatovat a začít dělat auta ne takový, co úředník nařídí, ale co lidi reálně milujou a proto je koupí. Nový Yaris. GR varianta. Varianta mnohem víc o emocích, než tomu bylo dřív. Děkuju moc za vaši pozornost. Tady ji prosím náležitě oceňte, že jste to zvládli, oceňte sami sebe, oceňte nás. Nedělám si z toho takovou blbou srandu, ale jsme opravdu rádi za to, že nás jste schopní podpořit. Nevymýšlel jsem si, ta nádrž už je opravdu pátá. Je to jedno z mála aut, kde jsme si psali s kamarádama. Jedu domů, storíčko, něco. Hele, jaký to je? No, Honzo, já nevím. Já ještě půjdu se projet. Ještě jako vydrž. Protože to prostě potřebuje čas, potřebuje to najezdit, potřebuje to navnímat. Není to těžký, má to hromadu gripu, aby si s tím letěl do zatáčky jako nakreténa dveřma napřed. Fakt jako to chce vědět, co dělá člověk, protože rozvod je kraťonkej, auto extrémně obratný, chce to fungovat, ale je to prostě daleko čitelnější v delších obloucích. Vyvoláš tam tu rotaci. Znova prosím, do střižny dejte to tam, tenhle test bude stříhat náš malej funkční Matěj. Funkční kluk tam čeká v druhém Yarisu bomba a děkuju moc, že jste se dívali, no já asi nemám co dalšího dodávat. A mohlo by to v noci líp svítit, no. Mohlo by to dělat tisíc věcí líp, ale to asi každý auto a úplně vždycky. Tak to je. A bohužel na úplně čistou závodníčku, kde mimochodem to jsme se bavili s Tomášem Engem, zdravím, zajímavý, pokud vás zajímá jeho názor na Yaris, se podívejte se na autosalon, nebo vám můžeme možná něco málo nastřihnout, nevím, kecal bych. Jenom aspoň fotku sem dáme, ať vidíte, že nekecám. Nazdar, Tome. Čau, Marťas. Čau. Ostrej kilometr s Yarisem GR Rally 2 Spec, což je nejvyšší auto pro národní šampionáty, je 50 euro. A když jsme se bavili, tak tímhle autem prostě v pár místech seš schopnej dosahovat hodně podobných rychlostí. Se zlomkovýma nákladama. Dobrý. Mějte se krásně a vidíme se u dalšího videa. Tohle bylo dobrý. Krevní skupina. Čau.